ne, tak ta druhou koupu je to Pavle, to nejde, že by nacouval takhle přímo. Pak mu to setáno hrubně, ono stočí. Jdeme, jdeme! Už jedeme, jo. Jdeme, jo. Už se neberte, vydeší. Ale pohubujem, padají mi ruce. Dobrá, ne? Ty mužky. Tam je sedou. Dej si odpočinout. Jsou ty kameny, co jsme tam házeli. Všechno. A byli jsme vysvěli. Thank you.
Stačí, ne? Hospodáři, jsme vám přišli vinčovat, aby byla dobrá úroda, aby pole rodili a ženy jenom krásněly. Máte tady mladou, můžeme se jiné podívat, jestli nám učí ty dvě květinky na večer, co myslíte? Učí. Přišli jsme se zeptat, jestli nám ty dvě krásné kopretiny půjčíte na večer, aby jsme se s nima pobavili, potancovali. Tak, co si dáme? Lukášku, tam přijde, tady mám politického poradce. Čija starosta? Prodáme ho! Čija kapela? Hraje dobře? Co večer uděláme? Thank you.
ale. To nám dobíjíš. Ne budeš? Lukášku! Muzika! Thank you.
Aby se nám tady dobře dařilo. Na vaše zdraví a děkujeme. A na ranní kávu. Thank you.
Ah!
je ten dátek. No ní, že jste mě přemluvili. Ty vádu. Ženej pánbu, hospodyně. Se to říká, než to pásu. Jako pohádka. Jestli nám půjčíte tu vaši kopretinku večer na taneček. To už nám ji půjčili na celý den. Taky večer byste nám ji nesebrali. Na Teresku. Jo, na Teresku, správně. Nikdo nikdy neví. Já si taky dám to jedra. Na Máje, na vás, na vaše zdraví, ať se vám daří. Zdraví. Támhle koukej, hele. Máme kluky jako koně a holky jako luční květ tady. Přesně. A tak to má být. Tak to má být, ne, my se musíme bát totiž. Tak. A jak byl bývá u nás zvykem, tak ještě musíme něco předat. Ale než předáme věneček z konvalinek dívce, která ho vyhrála v roce 24, pravděpodobně uvidíme, tak vám musím něco říct. Jménem těchto dvou lidí, který se stydí mluvit, budu mluvit já. Prosím, aby do kruhu přišel Pavel Kryl a přišel mezi vás. Aby tam přišla Andrea Švarcová a šla mezi vás. Děkujeme.
Já si držte nemluvit, protože jsem hrozně na někdo. Já si můžu tak mluvit za všechny, kteří to tady s náma tady. Dneska není to nás jenom pět lidí. Je to prostě mrakivý hůl, o toho se stará. A hlavně, velký lidí patří vám, mávníkům, protože vy jste ten máje si udělali. Vy máte si máje a jak je vidět, jak to prostě funguje a jsme za to všichni moc a moc rádi. Děkujeme. Takže ještě jednou, moc krát vám všem děkujeme, byli jste skvělí a stejně jste skvělí. A teď vám váš starosta řekne, že věneček z konvalinek na Májích v Domoučnicích v roce 2024 vyhrává Zuzka Zoulová.